máte projekt s potravinovými doplňkama, které dokážou vyřešit problém na straně zdraví člověka, kterému budete telefonovat, musíte téměř říci tak trošičku zhruba, o co jde. Uvedu jednoduchý příklad. Ahoj Michale, u telefonu Bohdan. Ty jsi cyklista, že ano? Jo. Ne, viděl jsem to na Facebooku. Jel jsi na kole do Itálie. A mohu se zeptat, co jsi jedl, když jsi takový kus kilometru udělal? Aha. Tudíž je důležitá regenerace svalů? Mhm. Hele, objevil jsem úplně pecka projekt, který má docela zajímavé produkty a přesně na to, co máš za problém, že když jezdíš hodně na kole, že tě bolí svaly a potřebuješ, aby se rychle regenerovali. Uvítal bys si ty informace? A uvítal bys si i to, aby tě nebolely ty svaly? Jo. A když jsi dal na svoje facebookové stránky, jak jedeš do té Itálie na kole a co si jedl a ještě by si to lidé díky tobě nakupovali a ty bys si z toho měl peníze, viděl bys si, co s těmi penězi dělat? Super. Jo, věděl, nové kolo, nový výlet. Pecka. Tak víš co, pojďme si domluvit rovnou kafíčko, kde ti vysvětlím zhruba, o co jde. Super. V pondělí nebo úterý? 18 nebo 16 hodin? 16 hodin úterý. Hotel Praha může být? Hotel Praha v Novém Jičíně. Dobře, jsme domluveni. Pošlu ti SMSku s mými kontakty a na tom, na čem jsme se domluvili. Ahoj, čau. Všimněte si, že v telefonátu jsem okamžitě řekl, že se budeme bavit o produktu, který mu pomůže regenerovat jeho svaly. Díky sportu, který dělá, má svaly v podstatě bolestivý. A hlavně také to, že když ho bude jíst a bude ho referenčně v podstatě doporučovat, neboli dát na Facebook nějaké informace, že mu to pomohlo a někdo to bude chtít, takže mu za to firma zaplatí. V podstatě jste řekli skoro všechno a téměř nic. A domluvil jsem si schůzku. Takhle to nějak dělejte. To je využití pozvání na produkt našitej na potřebu daného člověka. Pamatujte, že když telefonujete a voláte nějakému kolegovi z branže MLMO, měli byste být vždy konkrétní. Neprotahujte ten rozhovor zbytečně dlouho. Co to tedy znamená? Z největší pravděpodobností někteří vás už znají nějaký pátek. Proběhli jste si několik projektů. Rozhodně nevolejte tímto stylem. Ahoj Michale, tak tohle je bomba. Aha, že už jsem to říkal asi 100krát. Ne, to nic nejde, ale tohle opravdu už je fakt bomba. Jo, stabilní bomba, historie firmy bomba. Jo. Takže určitě známe spoustu pozvání na bombu. Pamatujte, že těch bomb bylo hodně a asi nechcete mít rozbombardovaný celý život. Takže dbejte na to, že byste měli být trošičku konkrétní, když už budete volat nějakým lidem. Uvedu jednoduchý příklad. Ahoj Tome, u telefonu Bohdan. Jak se ti daří ve tvém biznesu? Aha, že už jednou nedopadl. Není to zrovna nejlepší. Kolikátý to je biznes za poslední 2 roky, který jsi dělal? Aha, třetí. A jak dlouho chceš něco rozjíždět? A kdyby bylo něco stabilního, kde nemusíš každý rok začínat od začátku? Nebylo by to lepší pro tebe? Aha, bylo. Skvělé. Pojďme si tedy domluvit schůzku a já ti povím víc, popřípadě ti to mohu říct takhle po telefonu nebo webinář. Co ti sedí více? Bomba. Super, jsme domluveni. Pošlu ti bližší informace na e-mail a zavolám ti za 30 minut, takže se na to podívej a volám ti za 30 minut. Pamatujte, že úspěšní lidé nesnášejí, když plýtváte jejím časem. Musíte šetřit čas úspěšných lidí.